Takže přátelé, pojďme se na to podívat na Gymformy a proč vlastně dělám tady tohleto video. Když se podíváte do své kanceláře, tak zůstává 995 000 akcí. Možná se to někomu bude zdát hodně, ale psychologická hranice 1 milionu byla prostě zbořena. A teďka se čeká, že během 1, 2, maximálně 3 měsíců budou všechny ty akcie vykoupeny. Tak, jak v Gymformy, dlouho se vám zdálo, že se nic se neděje a najednou prostě byly vykoupeny. A já přicházím s tím, co nepřicházím sama, přichází nás hodně, udělat skupinový nákup. Co znamená skupinový nákup? To je to, když každý z vás, který se bude chtít připojit, nakoupí minimálně 2 akcie, ta cena je teďka někde kolem 143 €. A proč byste měli dělat takhle a ne nakupovat ze svého účtu? Nevím, kdo z vás dosáhl více KK jak 10. Myslím si, že většina z vás ne. Co to znamená? Pokud nakoupíte totiž akcie vlastně v tom hromadném nákupu, tak tady můžete vidět zhruba předpoklad, pokud se ta aplikace prodá jenom za 15 miliard, tak na to KK10 je za jednu akci 25 200. To znamená, vy když si ji koupíte sami a budete někde na KK, tedy 0,25, je to 630 €. Když budete na půlce 1260, když na jedničce 2520. Ale když je nakoupíte tady, tak dostanete 25 200. To znamená, já jsem ochotná vám dát vlastně vypočíst té ceny, kterou já sama dostanu, pokud díky tomu skupinovému nákupu bych skočila někam výš, tak samozřejmě podle aktuální ceny, podle toho, kolik jste nakoupili těch akcí, vám vyplatit vlastně to, co bude. Říkám tady, tato cena je orientační, já vám ji neřeknu, protože nikdo z nás to neví. Teďka si veme, že vlastně na Nasdaqu je závazek, právníky potvrzený, že investoři musí být vyplaceni nejpozději do května 2022 nebo dříve. To znamená, pokud by se to prodalo dříve, tak samozřejmě ta kompenzace musí nastat dříve. Takže v momentě, kdy oni budou vlastně vyplatit tady tu kompenzaci, oni o tom dají vědět, za kolik se to prodalo, kolik vychází na kterou akci, o tom všem dostaneme informace, až se to stane. V ten moment vy dostanete informaci, kolik vlastně na tu akci ve skutečnosti dostanete, podle toho KK, které se dosáhne, podle toho prodeje té aplikace. Může to být i mnohem více, dejme tomu, že se neprodá za 15, ale za 30, což se může stát. To znamená, že ta cena by byla jednou tak vysoká. Jo, takže já si myslím 143 € na to minimum. Nikdo neříká, že musíte koupit jenom 2 věci, můžete koupit kolik chcete, jo? Potom klidně 3, 4, 5, ale minimum je ty 2. Tak můžete získat při nákupu 2 50 000 €. Děcka, i kdybyste to měli dostat za rok a půl, tak mě řekněte, z těch 143 € udělá 25 200, který projekt vám to dá. A protože stejně jako uvažuje spousta lídrů prostě v Gymformy, protože chcou vlastně těm svým strukturám pomoci a chcou co nejrychleji vykoupit tady tyhle ty akcie, takže dělají půlí. Tak si myslím, že budou ty akcie velmi rychle pryč. Prosím vás, kdo se chce připojit, pište mě, uděláme samostatnou skupinu, já vám dám přehledy, kolik jste toho nakoupili, kolik kdo máte, vy to budete mít zapsaný, já to budu mít zapsaný v momentě, kdy dojde na lámání chleba. Já si myslím, že mě znáte dostatečně na to, abyste věděli, že ty peníze prostě dostanete. Jo? Takže je to jenom a jenom na vás. Jestli s tím teďka pohneme, jestli se do toho vrhneme a uděláme prostě jeden obrovský nákup, anebo jestli prostě si to necháte ujít. Říkám, provize z toho nebudou, pokud je to na mém účtě, já z toho sama provize nemám, pokud skočíme na vyšší level nějaký, pro vás to bude znamenat, že vlastně vy za tu akci dostanete samozřejmě více. Tak já mám své vlastní akcie, na které já dostanu více, to bude mě odměna a vám bude odměna to, že když vy mě tam posunete, tak dostanete vlastně tu odměnu se mnou. Jo, v podobě té vyšší hodnoty těch akcí. Takže kdo máte zájem, prosím vás, pište mě, protože teďka běží šílený promotion, je velmi dobrý, takže ať to rozjedeme, protože potom přes svátky už s váma nebude žádná řeč. Ode mě všechno, zatím ahoj.